Já vás vítám u dalšího videa. Dneska to nebude vybavování a ani rodinka, ale dneska to bude takový speciální videjko, kde vlastně společně si vytvoříme moji postavu v Toka Boka. A já se chci omluvit, já jsem ty dva domečky, tu restauraci a tohle, tak já už jsem to vybavila. Jestli vám to nevadí a pokud ne, tak jsem ráda a pokud ano, tak se omlouvám, ale mě už se to nechtělo s váma vybavovat, takže nejdřív si jdeme a bude novej. Vlastně rodinka nebude pokračovat bohužel Wednesday teďka, protože prostě teďka ne, protože to bude vlastně letní rodinka se to bude jmenovat, bude to v příštím a potřebujeme na to přece udělat panáčky, takže první jdeme vytvořit mojeho panáčka. Takže jdeme na to tady, tak bychom měli mít volné místo, tady, tak, hej, dobré. Já jsem asi jakoby nějak, nejsem úplně malá, ale už by se dalo říct, že jsem takhle velká. Já nevím. Takže já jsem asi nějak takhle, už taková větší trošičku. Teďka si uděláme očičky. Tady nejsou ty s těma, jo, tady takhle. Pak tohle. Pak si ještě děláme jinou kůži. Asi tuhle, takhle, ale já jsem trošku opálenější, takže nějak takhle. Takhle to stačí. Teďka si uděláme vlasy holčičí. A já mám asi jakoby, já nevím, asi takhle nějak Mikado. Samozřejmě, až mi narostou zase vlasy, tak si dám jiný vlasy, ale teďka je mám docela krátký. No, takže takhle, teďka si změním obočí jenom jinou barvu. Třeba hnědou. Tak. A ještě jinou barvu nosu si dám. Dobrý. No a teďka. Jakoby moje oblečení, který jako nosím. Tak tohle to jsou pyžama, ale já pyžama jako taky nosím. Jako ráno a večer. Takže asi nejradši nosím šaty, jakoby. Tak ale nějaký hezký, jako nosím. Tyhle já sice nemám, ale ráda bych ji měla a jako mám šaty, no, ale nevím. No tak prostě lidi, berte to tak, jakoby já tyhle ty šaty jako třeba nemám, ale prosím berte to tak, jakože prostě jenom to, alebo já si dám asi tohle, jo, to si já nechám. No ještě já nosím brýle, ještě si dám nějaký brýle. Vydržte, až je najdu, tak se vám ozvu. Hotovo. Takhle nějaký podobný já teďka mám. Nějakou kapučku se podívám. Když se vysprchuju, tak nosím tohle. Ale to zase nemám teď ty brýle. Takže to ne to. Tady. Tak. No a moje postava je hotová. Takhle vypadá celá a teďka ještě jako prostě neřešte, jak vypadá a dám si ten nějaký pyžamo, který já teďka mám, aby jsem ho potom přivlíkla a já mám asi teďka jakoby letní pyžamo. Takže nějaký letní.
sice nenosím ponožky, ale mám sice tričko a kraťasy. Ale zase nechám tohle. Jo, nechám tohle. No a teďka ještě jiný oblečení. Jiný šaty si vezmu ještě, aby jsem měla i náhradní. Takže ještě neřešme, jak ten panáček vypadá, ale potřebuju teďka já tyhle teda nejsem, takže jo, jiný šaty. Tak vezmeme třeba tyhle. Tak. No a teďka jdeme do nějakého domečku. Jo. Tak a teďka si tady jdu. Neřešte, jaký má oblečení, paše, kterým přijde pod ruku. Tak, dobrý. A jdím. Tak. A teďka, co dáme teďka? Jo, teďka jdu vám ukázat další, jdeme udělat další panáčky do té nové série letní. Tak, jdeme teda to vytvořit. Nedivte se, proč nemám tolik panáčků. Já mu prostě nekomentujte to. Jo, dobré, tak. Tyhle ty vymažu už, protože ty už nepotřebuju. Tak. Jo, to jsem já. Cool jsem, víte. Tak. A teďka budou tam prostě jdu nějakýho vytvořit. Panáček číslo 1 a jdeme na panáčka číslo 2. Panáček číslo 2. Panáček číslo 3. Panáček číslo 4 a jdeme na posledního panáčka. No a panáček číslo 5. Tohle to jsou naše panáčky. Teďka vám jdu ukázat ty 2 vybavený domečky. Jo, jenom takhle vypadá ta rodinka, takže jdeme vám ukázat první baráček. Tak, jo, a ještě chci říct, tady jdeme na tu restauraci. Takže takhle vypadá celá restaurace. Takhle vypadá jedna ta paní. Takhle vypadá. Tady sedějí, tady je hudba. Tady je koupelna. A tady je velká kuchyň. Dobrý den. A tady to je velká lednice s různými věcmi. A teďka jdeme na další baráček. Takže tohle to už má 3 patra a rovnou vám s tím ukážu. Nevím, jestli to úplně víte, ale teď vám to ukážu. Takže takhle jenom vypadá celý ten domeček, vám ukážu. Jo, tady počkat. Tady něco, pardon. Tady to jsem dostala na poště, takže mám to takhle jenom. Sem rychle dám. Tak, dobré. Dobrý. Tak a teďka jedeme do 2. Takže takhle je posezeníčko s kytičkama, tady je i prostě předvýtah, tady je obývák, taková velká terasa, tady taková menší prádelna a koupelna a teďka jdeme do 3. patra. Tak a tady máme taky balkon, tady předvýtah, tam nic není, tady je vlastně kuchyň
No a to zase to pokoje se zatím nevšímejte, ale tady tak bude ještě tady bude spát ještě ty, protože oni sem pojedou na prázdniny, takže tady takhle budou spát, ale já jsem asi dám místo tohle matrace. Jo, tak já jsem dám. Tak, takhle jsem to nakonec vymyslela. No a tady má vlastně ještě babička jejich. Jo, oni pojedou takhle k babičce, takže tady má ložnici. Jo, no a teďka potom už sama udělám si tu ložnici. A pokud chcete, abych v příštím videu vybavovala domeček letního speciálu, tak tady zanechte like